Takže čau, já vás vítám, a dneska tady máme lidi takový speciál, mini speciál, že půjdeme na Čertovou skálu a lidi tam vám ukážu, jak je vysoká a jak vypadá, takže jdeme na to. Takže lidi, už jsme na Polnačce, tam vidíte už, já vám to přiblížím, já nevím, jestli to je zaostřený, tam vidíte nějaký plot, tak a lidi, jdeme na to teda. On se že s tím tak kejvu, ale ono jakoby při chůze to moc nejde ovládat. Co musím zastavit, protože já se musím poškrábat na hlavy a na krku. Takže musíme to okecovat a jdeme tam. Lidi, natočím vám kousek cesty, jak jdu a nebudu natáčet celou cestu, bude třeba 15 minut, tak potrvá, než tam dojdu. Prostě kousek natoč, ale říkám, nenatočím celou cestu, jenom kousek, třeba nějakých 2 minuty asi cesta v tom videu potrvá, ale mně to potrvá třeba 15 minut, takže jdeme na to, natočím vám trošku cesty, takže zatím čau. Už se tam blížíme, lidi. Jenom kousek zbývá nám. Pojďte se jako ty kus. Takový kus, lidi. Teda jdeme dál. Ozu se vám zase za chvilku. Lidi, já nevím, jestli to vidíte, ale já vám to přiblížím. To je ta Čertová skála, na kterou dneska vylezeme. Snad, že na ní vylezeme. Snad, že nám to nikdo nezakáže. Protože já chci na ní vylézt. Lidi, a tohle je takový mini speciál pro vás, že mě podporujete, že mi dáváte odběry, lajky, komentáře. Není to úplně velký speciál, je to takový mini. Právě tak se to video bude aj jmenovat. Protože se to video se bude jmenovat mini speciál. Takže lidi, už jsme úplně u Čertové skály, dívejte se. Půjdeme sem takovým dolů a pak vylezeme velký kopec. Myslím, že to je tak 50 metrový. Se nezdá, ale nahoře půjde to vidět na celý Bedrovice. Já vám pak natočím nějaký skvělý záběr, jak jdou vidět celý Bedrovice. To bude hustý. Takže lidi, musím to okecávat a jdeme na to vylez. Pozvu se vám, až budu u toho kopce. Lidi, tohle není ten kopec. Omlám se za vítr, ale tohle není ten kopec. Tohle je takový seběřek. Bak, to mám už víc, kurňa. Tak jdeme opatrně. Ježíš. Tu dva nejdu. Tam je jedna. Jenom dva lidi. Tam je tu dva. Ty bogu, já se přizabiju. Dobrý. Lidi, fakt se omlouvám za vítr, ale to je hrozný. Já nevím, jestli slyšíte. Takže lidi, tam, kde jsem to přiblížil, tam je ten kopec. Takže jsme u toho strašně blízko. A lidi, jdeme na to vylézt. Ozu se vám, až budu úplně u toho kopce. Takže lidi, teď mě jedna paní vynadá, že se nemůžu, ale když mě mamka dovolila, jako ne úplně dovolila, já jsem se našel sám, ale já se můžu. Lidi, až odejde, tak tam půjdeme. Snad mě neslyší, já se ne. Lidi, já vám jenom ukážu ten kopec. Tak velký lidi kopec. Víte? Tam rovně, tam ne. Tam se vůbec nedostane. Tam tu dma. Ještě neodešla. Já nebudu točit, protože to se nesmí. Prostě je černo. Černý.
Takže lidi... Takže za chvilku tam půjde. Lidi už asi můžou, takže pomalinku doma. Ale lidi pomalinku, protože jako já se budu, že mi zase nadá. To je jedno. Já zůstanu tady lidi chvilku. Tak 15 sekund, takže a pak sám ozvu. Takže lidi jdeme. Zastřím to a jdeme. Lidi, je to kopec jak blázen. Je vysoký. Lidi, škoda, že jsem to natáčela, jak mě vynadala. Myslím, že už se na mě kouká. Se na mě bude koukat. No, tak jsem v prčecích. Tak to bude v prdě. Omlám se za to slovo, lidi. Tak to bude v prčecích. Pardon, lidi. To jsem nechtěl říct. Chtěl jsem říct v prdelce. To bude. Omlám se za to slovo. Promiňte. Takže lidi, jdeme. Rozbu sám nahoře. Lidi, jsme nahoře. Ty bogo. Pojďte se na ten výhled. Úplně všude jde vidět. Úplně. To je nádhera, lidi. To je nádhera. Je to neuvěřitelný. Ale to... To bude tak 50 metrů, to možná i víc. Pojďte se dolů. Tak lidi, já si myslím, že můžeme jít zpátky dolů. Taková lidi, to je nádherný. Klidně se můžete zajít do Vedrovic a jít na svou čertovskou. A jít na čertovskou skálu, nikdo vám to nezakáže. Ale lidi, omlouvám se, že po smrku, protože jsem nachlazený a nemám kapesníky. A tak lidi, tak jdeme zpátky dolů, to možná střihnu, já nevím. Takže lidi, už jsme dole. Vidíte, my jsme až tam nahoře. Tam. Skat, to asi nevidí. Tam jsme byli, vidíte. Takže lidi, já teď se vracíme domů a já nevím, jestli vám dál pokračovat v natáčení. Asi ne, a lidi, teda doufám, že se vám tohle video líbilo, stalo, tak dejte like, stalo, tak dejte dislike, mě to nevadí. A budu moc rád za každý sdílení, každý komentář, za každý odběr a like. Takže u dalšího videa čau! Čus, bus, autobus. Čau lidi.